Dobrý den, přátelé. Je úterý 25. října a vzhledem k tomu, že je minutka po šesté podvečerní, je tu včera avizovaná hodinka věnovaná tomu, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A protože ta hodina není nafukovací, tak se nezdržujme a pustíme se do toho. Hned na začátku si dáme komentář Jeleny Paniny z portálu Institutu mezinárodních politických a ekonomických strategií RUSTRAT. Titulek: Ti, kdo si chtějí ukousnout ze zlatého ruského koláče, na to nakonec doplatí sami. Nepřátelské země se snaží co nejvíce poškodit ruskou ekonomiku, průmysl a finanční systém prohlásil ruský premiér Michail Mišustin. Premiér upozornil účastníky Mezinárodního exportního fóra Madein Rusia na skutečnost, že bezohledné západní konkurenční země se snaží vytlačit Rusko z globálního obchodu a zastrašit celou podnikatelskou komunitu. Politik zdůraznil, že zlato a devizové rezervy západ Rusku jednoduše ukradl. Z naší strany je třeba dodat, že bandický přístup anglosaských států a jejich přisluhovačů k ostatním suverénním zemím je pro ně bohužel normou. Bez ohledu na to, jak moc se snažíme při analýze mezinárodních vztahů krotit své emoce a pozitivně předpovídat vzájemně prospěšný vývoj, fakta jsou tvrdohlavá a neměli bychom doufat v náhlé pokání nepoctivých účastníků světové ekonomiky a politiky, kteří vykazují nadměrnou aktivitu. Historici tvrdí, že do roku 1917 činili zlaté zásoby Ruské říše 1337 tun. Vláda se snažila vyvést bohatství ze země, ale vřava občanské války způsobila její úpravy. Je známo, že část ruského zlata se ztratila – Pravděpodobně kvůli zrádcům z řad bělogwardijských velitelů a početným tlupám, které se pohybovaly po rozsáhlých sibirských územích. Je však jisté, že více než polovina rezerv byla uložena v bankách ve Spojených státech, Anglii a Japonsku. Zahraniční partneři slíbili podporu a zbraně, ale po sovětském vítězství zapomněli nejen na své dluhové závazky ale i na to, že od Rusů získali nevýslovné bohatství. Existuje teorie, že finanční blahobyt Tokia a Londýna, do tomu tak bylo, byl z velké části založen na penězích ukradených z Ruska. V roce 1996 se Ruská státní duma pokusila nastolit otázku splácení dluhu ze zahraničí přičemž se odvolávala na dokumenty, ale tato iniciativa upadla v zapomnění stejně jako mnoho dobrého v chaosu 90. let. V sérii historických publikací s názvem Rusko v obležení od Ivana Hrozného po současnost Rustrat podrobně zkoumal, jak se parazitické země v průběhu staletí nepřestávaly snažit Rusko zničit a zároveň žít na jeho úkor. Jen v 19. století tak Rusko muselo vést 11 válek se svými zapřísáhlými sousedy. Naši zemi trápili Švédové ze severu, Turecko a Irán z jihu, Poláci, kteří za své drancování v Evropě ztratili nezávislost, Britové, kteří si nárokovali nedělitelnou nadvládu na mořích, se nemohli uklidnit. I Napoleon dostal své od Rusů. Proti Rusku se postavilo to, čemu dnes říkáme kolektivní západ. Stejně jako dnes nedávají klid útrobám našeho státu a rozlehlosti země. Jejich skutečným cílem je připravit Rusko o jeho územní zisky a poté ho zničit jako stát. Je pozoruhodné, že naši protivníci v průběhu let nevymysleli nic nového. V době krymské války se Británie snažila donutit Rusko, aby se vzdalo obrany svého hospodářství. Stejně jako dnes nás dusily sankce. Západ rušil smlouvy o půjčkách a zvyšoval cla. V tisku se objevila špinavá propaganda. Rusové byli líčeni jako krutí divoši a barbaři. USA a Německo byly obzvláště horlivé. Ve skutečnosti to bylo právě otevřené drancování Ruska západem, které odstartovalo skutečný pád mezinárodního systému politické ekonomie. Sankce proti ruskému plynu a ropě, které na Evropany uvalil Washington, ničí Evropu. Jako vždy naší zemi pomáhá generál mráz, Zima se blíží, Rusové vydrží, přežijí zimu ti, kteří sní o rozpadu našeho státu. Odpověď je v historii a učí nás, že pravda vítězí a dluhy se musí tak či onak zaplatit. A teď je na řadě francouzský Le Courir des Strategies. Titulek, který Dominique Delavare dal svému komentáři, zní: Mohou volby v USA v polovině volebního období změnit vývoj války mezi NATO a Ruskem na Ukrajině? Dominik Delavár předpovídá demokratům velkou porážku ve volbách v polovině volebního období. Nedomnívá se však, že by to zásadně změnilo americkou pozici v ukrajinském konfliktu. V USA se 8. listopadu uskuteční volby v polovině volebního období, v nichž bude obnoveno všech 435 členů sněmovny reprezentantů USA, třetina Senátu 630 guvernérů států a 3 guvernéři teritorií. Ať už bude výsledek voleb jakýkoliv, prezident Biden a jeho administrativa zůstanou ve funkci až do konce prezidentského období to je do nových prezidentských voleb v listopadu 2024 a následné prezidentské inaugurace v lednu 2025. Samozřejmě za předpokladu, že smrt nebo obžaloba současného prezidenta nenaruší harmonogram. Celý svět bude pozorně sledovat tento vrcholný okamžik amerického politického života, který by mohl být interpretován jako podpora nebo odmítnutí současné exekutivy. Dvě otázky, které dnes vyvstávají, jsou tyto: Jaké výsledky lze od těchto voleb očekávat a proč? Jaké změny lze očekávat v zahraniční politice USA a zejména ve vedení války proti Rusku na Ukrajině? Změny, které budou zřejmě do značné míry podmiňovat aktivitu NATO a evropskou zahraniční politiku? Jaké výsledky můžeme od těchto voleb očekávat a proč? Necelé tři týdny před volbami v polovině volebního období je jisté jen jedno: Demokratická strana tyto volby prohraje. Nejistý zůstává jen rozsah její porážky. Proč prohrají? Za prvé, průměr posledních průzkumů spokojenosti občanů USA s prací jejich kongresu je nyní 23 75 amerických voličů tvrdí, že jsou s touto prací nespokojeni. Dokonce i voliči demokratů schvalují pouze 39 To nestačí na vítězství. Za druhé, Prezident Biden a s ním spojená demokratická administrativa jsou ve všech otázkách bez výjimky nespokojení u velké většiny amerických občanů. 53,7% respondentů tedy s prezidentovým krokem nesouhlasí, 43,3% jej schvaluje a 3% nemají žádný názor. Můžeme srovnávat podle předmětů zájmu, Souhlas nebo nesouhlas s Bidenem, anebo potom s těmi, kteří žádný názor nemají. V ekonomice je souhlas 38,3%, nesouhlas 58,5% a 3,2% žádný názor nemají. V zahraniční politice 42,4% s Bidenem souhlasí, 53,6% nesouhlasí a 4% neví. Inflace, tam je to nejmarkantnější. 33,6 nesouhlasí s Bidenovou politikou, 62,4 je proti němu a zase 4 neví. A tak je to stále všude, zhruba mezi 40 až 60 U Ukrajiny je poměr asi takovýto: 42,5 jsou proti Bidenově politice. 50,8% jsou proti ní a 6,7% prostě neví. Všimněte si, že v souvislosti s řízením epidemie COVID-19 byly nedávno staženy výsledky průzkumu veřejného mínění z veřejněné společnosti Real Clear Politics, když byly 50 na 50, a to i přesto, že se pohybovali směrem nepříznivým pro Bidenovu vládu. Tak proč už o tom nemluvíme? Při tak vysokém hodnocení nesouhlasu ve všech oblastech bez výjimky je těžké si představit, na čem by se mohlo zakládat vítězství demokratů. Zvláště, když je tento průměr zkreslen o několik procentních bodů ve prospěch demokratů. Vysvětlení? Z dobrého tuctu amerických volebních institutů, které byly zohledněny ve výše zmíněném průměru, dává jeden z nich velmi zvláštní výsledky, vždy velmi ve prospěch demokratů. U stejných otázek položených ve stejných dnech a na srovnatelně stejných vzorcích dává Institut Economist Jungo o 2 až 6 bodů vyšší výsledky než všechny ostatní instituty a vždy ve prospěch demokratů. Z tohoto důvodu si příznivci demokratů objednávají o institutu mnohem více průzkumů a průměrný výsledek průzkumu je proto ovlivněn ve prospěch demokratů přibližně o dva body. Je zajímavé, že během nedávných francouzských volebních kampaní Institut Economist Yangou provedl mnoho průzkumů se stejným nadhodnocením ve prospěch francouzského prezidenta a poslanců, kteří ho podporují. Snažil se nás tento institut zmanipulovat, jako dnes manipuluje americké voliče? Za třetí, míra inflace ve Spojených státech zůstává nad 8,2%. Zákon o snížení inflace, který Biden podepsal 19. srpna tohoto roku, zatím nepřinesl žádné hmatatelné výsledky. Výsledkem je samozřejmě ztráta kupní síly amerických domácností, která bude rozhodující pro výsledek hlasování 8. listopadu. Ve Spojených státech, stejně jako všude jinde ve světě, voliči často kladou vývoj své kupní síly na první místo mezi faktory, které rozhodují o jejich volbě. Za čtvrté, sledovanost americké televize Fox News, která je k Bidenovi velmi kritická nyní překonala sledovatelnost CNN. Velmi silné dizidentské hlasy dnes známé po celém světě zaznívají zejména v otázkách zahraniční politiky a řešení ukrajinské krize. Hvězdný moderátor Tucker Carlson, plukovník Douglas McGregor, Tuci Gabardová, Jeffrey Sachs, Meinheimer, Diane Sarová, Scott Ritter, Philip Giraldi, jejich argumenty a jasná a přístupná slova jsou konečně přesvědčivá. Pod dvojím vlivem ztráty kupní síly a světla, které do toho vnesli dizidenti, se již významná část amerického veřejného mínění přiklonila na stranu míru a proti bumerangovému přístupu. To jsou ukazatelé, které je třeba vzít v úvahu při snaze předpovědět výsledek voleb 8. listopadu. Za páté, Nedávné rozhodnutí Saudské Arábie a Spojených Arabských Emirátů snížit těžbu ropy o 2 miliony barelů denně je políčkem Bidenově Americe. Ukazuje se, že USA již nejsou obávány a respektovány a že někteří jejich spojenci již neváhají odmítat americký diktát vynucovaný nátlakem a hrozbami. Ztrátu vlivu a moci USA na mezinárodní scéně dokonale vnímají. A chápou američtí voliči i velká většina světového veřejného mínění. Někteří to přičítají senilitě prezidenta a přehnanému a nešikovnému vedení války na Ukrajině jeho neokonzervativní administrativou. Jak velká může být porážka demokratů? V případě sněmovny reprezentantů by podle současných odhadů měli demokraté získat 176 křesel. Republikáni 221 křesel a dalších 38 křesel by bylo sporných v rozmezích 2 a nebylo by možné je přiřadit ani jedné straně. Podle průzkumu veřejného mínění, které se již dlouho projevují ve prospěch demokratů, odhaduji, že nejméně dvě třetiny sporných křesel získají republikáni, tedy 25 z 38 křesel. Moje předpověď je tedy následující. Demokraté 176 plus 13, to je 189, plus nebo minus 5. Republikáni 221 plus 25, což je 246, plus nebo minus 5. Pokud by demokraté nedosáhli na 189 křesel, byla by porážka mnohem těžší, než se očekávalo. Tuto hypotézu nelze vyloučit. Senátu bude obnovena pouze třetina ze sta senátorů. Porážka demokratů proto nebude tak krutá. Podle současných odhadů mají demokraté jistých 640 křesel, republikáni 740 a 7 křesel je stále sporných. Na základě stejných úvah jako výše předpovídám demokraté 48 až 49 křesel, republikáni 51 až 52 křesel. Co se týče guvernérů, podle současných odhadů by měli demokraté jistých 14 guvernérů, republikáni 24 a 12 států by bylo stále sporných. Na základě stejných úvah jako výše předpovídám 18 států plus nebo minus 2 pro demokraty, 32 států plus nebo minus 2 pro republikány. Všimněte si, že 18 dní před volbami se průzkumy veřejného mínění vyvíjejí ve prospěch republikánů, kteří zřejmě zvyšují svůj náskok. V každém případě republikáni volby v polovině volebního období vyhrají. Těžko říci, co by mohlo situaci za 18 dní změnit. Navíc není vyloučeno, že výrazná změna situace na Ukrajině v předvolebních dnech by mohla ještě více ohrozit naděje demokratů na omezení škod. Změní však něco se na zahraniční politice Spojených států a na americkém řízení ukrajinské krize? Je zřejmé, že Bidenova administrativa bude muset vzít v úvahu rozsah odmítnutí, které jí způsobili voliči. Jejich vzkaz by se dal zhrnout do jedné věty. Postarejte se o nás, o inflaci, o naši kupní sílu, než se pokusíte postavit o cizí záležitosti tím, že promrháte miliardy dolarů amerických daňových poplatníků v bezedné jámě Ukrajiny. Důležité je však pochopit, že Marsheimem zmíněný americký zahraničně politický establishment, mocnější než sám prezident, se nezmění a že tento neokonzervativní a globalistický výplot si zachová extremismus a rusofobii. Kterou měl vždy v genech. Protože se jedná o dvoustranickou iniciativu, bude mít tento zahraniční establishment USA stejnou podporu v řadách republikánských kongresmenů jako v řadách demokratů. Proč? Protože kongresmeni, senátoři a guvernéři obou táborů jsou až příliš často voleni díky podpoře štědrých dárců, kteří financují jejich volební kampaně. A tito miliardářští sponzoři jsou sami většinou neokonzervativci a rusofobové. V USA, stejně jako v Evropské unii a ve Francii, se zahraniční politika neřídí přáními a potřebami občanů, ale malou kvazimafiánskou elitou, která se domnívá, že jedině ona je schopna pochopit a hájit zájmy své země, které často zaměňuje se zájmy svými a svých přátel. Proto bychom neměli očekávat žádné zásadní změny v řízení ukrajinské krize na nejvýš mírné snížení finanční a materiální pomoci. O vítězi tedy rozhodne nadcházející zima a ekonomická a sociální odolnost obou z nepřátelených stran. Pojďme dál. Vzgliat napsal. Krize nechává francouze bez síra a salámu. Na pultech se objeví vážný nedostatek zboží především sírů a uzenin. Těmito slovy hodnotí odborníci situaci ve výrobě produktu, který je jedním ze symbolů Francie – síra. Proč se francouzské sírařství ocitlo v největší krizi za poslední desetiletí a jak jsou na tom jejich ruští kolegové? Přijde Francie o své slavné síry? Tato otázka není planá, v této zemi je sír tradičně chloubou a je po něm stálá poptávka doma i v zahraničí. Není to však tak jednoduché, jak se ukazuje, rostoucí ceny energií hrozí zničit křehkou prosperitu průmyslu a to nejen průmyslu samotného. V nových podmínkách hrozí, že se celá odvětví zemědělství stanou státovými. Je příznačné, že o tomto a některých dalších aspektech, které jsou pro vyspělou spotřebitelskou společnost nesmírně důležité, se na veřejnosti nezmínil zástupce výrobců, ale šéf velké distribuční společnosti. Pan Dominik Schelscher stojí v čele skupiny System I 1670 obchodů 73 tisíc zaměstnanců s obratem 23 miliard eur jen v loňském roce. V rozhovoru pro žurnál Dimanche upozornil, že problémy nezačaly letos v únoru, jak by se mohlo zdát, ale mnohem dříve, když Evropu zasáhla epidemie koronaviru. V naší firmě stále nejsme schopni dosáhnout úrovně nabídky, která byla považována za normální v době před krizí, na konci loňského roku začaly problémy s potravinami. Už tehdy si vybírala svou daň inflace a s ní i recese. V důsledku toho došlo k přerušení dodávek některých výrobků. Konflikt na Ukrajině situaci jen zhoršil a ovlivnil výrobní řetězce. Dříve byl deficit 2%, nyní je 10 až 12%. V současné době zažíváme nejhorší krizi za posledních 50 let. Zdá se, že zdánlivá prosperita moderního kapitalismu se ukázala být jakýmsi kolosem nahlíněných nohou, protože byla založena na levné ruské energii. A jak se ukázalo, co nejlevnější suroviny, které byly tlačeny ze zemí, které byly formálně nezávislé, ale ve skutečnosti byly de facto v koloniálním postavení. A v těch odvětvích, kde se například Francie stále snaží udržet vlastní suroviny a výrobu, je nyní problém ziskovost. Na rozdíl od mnoha šéfů velkých firm, kteří se o svět mimo své kanceláře nezajímají, pan Šelšer často cestuje po provinciích a osobně hovoří s výrobci. Někteří z nich mu již ukázali účty za elektřinu, které obdrželi, účty, které nutí buď zvyšovat ceny výrobků, což distributory celkem neuspokojuje, nebo hledat jiné cesty. Zvýšení cen elektřiny dostalo mnoho výrobců do obtížné situace. Budou muset omezit sortiment a vzdát se drahých nebo nedostatečně prodávaných položek. Za několik týdnů či měsíců se může stát, že na pultech bude vážný nedostatek zboží, zejména sírů a uzenin. Zde si můžeme vzpomenout na emoce ruských fanoušků evropských sírů v roce 2014, když se dozvěděli o potravinovém embargu a na to, jak oplakávali francouzské síry a španělský chamón, tedy šunku. Přitom je třeba poznamenat, že výroba sírů ve Francii má nyní daleko k referenční úrovni. Právě vypukl skandál se stažením jisté značky z řetězců, jejíž výrobky byly kontaminovány bakterií E. coli. Před měsícem v září byla ze supermarketu Carrefour stažena jiná značka síra, rovněž kvůli nálezu patogenních bakterií. O případech se hojně píše ve francouzském tisku, ale nikdo si netroufá připustit, že E. coli se do potravin nedostává z ničeho nic že je způsobena nehygienickými výrobními postupy, které jsou zase důsledkem šetřením na všem možném a dokonce i na všem, na čem se šetřit nedá. V dalším rozhovoru Shellsher přiznává, Ceny surovin, obalů, elektřiny a benzínu stále rostou. To vše má vliv na konečnou cenu a nevylučuji, že na konci roku budeme mít inflace kolem 8% nebo dokonce 10% jako v jiných evropských zemích. Výroba sírů nejen jich je úzce zpěta se staven mlékárenského průmyslu a to s typicky francouzským pedantským důrazem na čísla, připomíná Dominik Shelsher. Produkce mléka ve Francii každoročně klesá přibližně o 2%. Mohu vám zaručit, že pokud bude tento trend pokračovat, Budeme muset za 10 let dovážet mléko ze zahraničí. Stejně je tomu mimochodem i u másla, jehož cena každoročně klesá o 1%. Je otázkou, zda výroba francouzských sírů v těchto podmínkách přežije. Možná vláda ještě vymyslí podpůrná opatření pro určitý počet historicky významných značek sírů, jejíž výroba je taříkajíc prestižní záležitostí. Pokud se však francouzská vláda bude chovat stejně jako dosud, je možné, že problémy vlastních výrobců ji budou trápit méně než nutnost podporovat případné nepřátele Ruska, ať už jsou kdekoliv. Francouzské síry se buď přesunou do kategorie drahých výrobků, jako například kaviár, nebo zmizí a ustoupí levnějším protějškům z jiných zemí. A jak je to v Rusku se síry a mléčnými výrobky obecně? Musím říci, že se Francii vůbec nepodobáme, a to v tom nejlepším slova smyslu. Odvětví jako celek vykazuje růst a v některých položkách je velmi výrazný. Z operativních údajů Rostatu vyplývá, že za posledních 8 měsíců roku 2022 se výroba konzumního mléka v Rusku meziročně zvýšila o 3,3 výroba másla o 10,9 a výroba sírů o 3,1%. Jedná se o průměrný údaj za celou zemi, protože některé regiony vykázaly mnohem větší růst. Například Krasnodarský kraj zvýšil produkci až o 13%. A například Adigeina začíná vyrábět výrobky z kozího mléka, které je považováno za dietní a zdravé. To vše se děje v podmínkách sankcí uvalených na naši zemi a rostoucích cen, které se projevily mimo jiné na ceně sírů. Nezapomínejme ani na odchod velkých západních výrobců, jako je francouzská společnost Danon, která oznámila záměr vzdát se své divize v Rusku, ačkoliv továrny pracují jako obvykle a spotřebitelé vidí na pultech obchodů obvyklý sortiment výrobků. Ale jak se říká, silou se člověk neprosadí. A i kdyby se Dano zcela a nenávratně vzdal podnikání v Rusku, jeho Niku prostě obsadí jiní. Protože, jak říká přísloví, kdo opouští své místo, ztrácí ho. A v podnikání toto pravidlo vždy funguje. A teď krátce z portálu Remix News. Loděj jsou pro nelegální migranty z penězi pasé a tak se nyní vydávají na cestu na vodních skútech, aby se přepravili přes středozemní moře. Platí až 10 000 eur za cestu z Maroka do Španělska. To, co vypadá jako dobře situovaný turista užívající si jízdu na vodním skútru u španělského pobřeží, může být ve skutečnosti nelegální přistěhovalec, který má dostatek peněz, aby si mohl výlet dovolit. Využívání vodních skútrů migranty k nelegálnímu vstupu do Španělska od marockých břehů se v posledních měsících rozmohlo. Podle zpravodajského severu Blady mají bezpečnostní složky země potíže s odhalením těchto zařízení na radarech, což stěžuje zadržení migrantů a pašeráků lidí. V posledních týdnech se příjezdy Maročanů na poloostrov pomocí vodních skútrů znásobily. Tato zařízení využívají zločinecké organizace zabývající se obchodováním s lidmi, které si za jednu jízdenku nebo letenku, jak chcete, účtují až 10 000 eur. Uvedli zdroje civilní gardy pro deník El Confidencial. Zdroje orgánů činných v trestním řízení popisují migranty jako oběti zločineckých sítí, které propagují vodní skútery jako účinný způsob, jak se dostat k evropským břehům. Podle nich si ti migranti neuvědomují nebezpečí, kterému se vystavují, když se na takovou cestu vydají, protože vodní skútery fungují specifickým způsobem, který se liší podle počtu osob, rychlosti a vln. I když je pořízení vodních skútrů nákladné a jejich provoz na otevřeném oceánu sebou nese vlastní rizika, jejich malá velikost a obratnost představuje pro migranty s dostatkem peněz, kteří si mohou cestu dovolit, lákavou možnost. Zatímco Španělsko se dlouhodobě potýká s nelegálními imigračními toky ze severní Afriky, letos se největší pozornost soustředila na balkánskou trasu, daleko od španělského pobřeží, a Maďarsko oznámilo, že jen v letošním roce zadrželo více než 200 tisíc migrantů. Také Německo a Rakousko zaznamenávají více příchozích migrantů, než dokonce v době vrcholící migrační krize v letech 2015 a 16. Velkou roli v přílivu však hraje i krize na Ukrajině a naopak Španělsku se podařilo mírně snížit migrační toky poté, co země v březnu změnila svůj diplomatický postoj ke konfliktu na Sahaře a díky posílení kontroly marockých úřadů na svém pobřeží. A ještě jednou z téhož: Na samitu EU jsme hájili maďarské zájmy, řekl premiér Orbán. Případné omezení cenu plynu v EU nebude mít vliv na dlouhodobé ceny dodávek plynu do Maďarska. V polovině dvoudenního evropského samitu, který se soustředil na omezení cen plynu v EU a na širší otázku války na Ukrajině, Maďarský premiér Viktor Orbán oznámil, že pokud se omezení cen plynu stane skutečností, nebude to mít vliv na ceny dlouhodobých smluv, na dodávky plynu jeho země. Orbán se přihlásil na své facebookové stránce ve dvě hodiny ráno na konci prvního dne samitu. Jak premiér napsal, nejdůležitější téma, kterým je energetika, bylo uzavřeno. Návrhy Komise v oblasti energetiky byly pro Maďarsko největší hrozbou. Kdybychom je přijali, riskovali bychom, že během několika dní dojde k přerušení dodávek plynu do Maďarska. Dnes jsme toto nebezpečí úspěšně odvrátili. Nejsme sami a podařilo se nám vyjednat spravedlivou dohodu, napsal premiér. Dále vyšlo najevo, že dohoda znamená pro Maďarsko podobné výhody jako květnová dohoda týkající se ropných sankcí vůči Rusku. Na posledním samitu se členské státy dohodly, že pokud v Evropě dojde k omezení cen plynu, nebude to mít vliv na stávající dlouhodobé smlouvy. Pokud by taková výjimka nebyla vyčleněna, bylo by ze dne na den nemožné udržet dodávky plynu z Ruska do Maďarska. Rovněž bylo dohodnuto, že i když v Evropě dojde ke společnému nákupu plynu, nebude pro Maďarsko závazný. Orbán prohlásil, že to znamená, že pro Maďarsko zůstanou otevřeny všechny možnosti nákupu. To je důležité, protože cenu energie v Maďarsku můžeme snížit pouze tehdy, pokud bude k dispozici více zdrojů a větší konkurence na maďarském energetickém trhu. Napsal Orbán. Zase po nějaké době tu mám parlamentní listy a z nich vybírám komentář Ivana Hofmana o znásilněné pravdě. Jaký je rozdíl mezi dezinformací a pravdou? Půl roku. Okřídlený bonmoc posledních let přivedl Ivana Hofmana k zamyšlení o pravdě a o tom, co je za pravdu vydáváno. Pravda v podobě jediné přípustné verze se postupně stává vlastní karikaturou a odmítání jiných pohledů směšným. Jaký je rozdíl mezi dezinformací a pravdou půl roku? Tento okřídlený bonmot je vedlejším produktem kampaně proti nepohodlným informacím. Není problém označit nepohodlný názor, který odporuje oficiální verzi za konspiraci – Problém je držet se oficiální verze, když vyjde najevo, že byla kritizována a spochybňována právem. U patogenu SARS-CoV-2, který nám obrátil svět z hůru nohama, jsme svědky a přímými účastníky globálního příběhu, ve kterém společně s koronavirem mutuje pravda. Televize Fox News přišla před pár dny se šokující zprávou, že na Bostonské univerzitě badatelé vylepšili vohanský patogen, který má na tejku celosvětovou pandemii. Dozvěděli jsme se, že americký laboratorní netopír má ve srovnání s tím čínským smrtnost až 80% a pětkrát vyšší úmrtnost. Je z toho skandál, univerzita se brání, respektive zatlouká, neboť místo potlesku sklíří nevraživost. Vědci, kteří z jara 2020 studovali COVID pod mikroskopem a dovolili si poznamenat, že rozhodně nevypadá jako něco, co mohlo vzniknout v přírodě, platili ještě nedávno za dezinformátory. Pravdu měli pro sebe zarezervovanou mediální autority, kterým bylo i bez mikroskopu jasné, že všemu na vině je polévka z čínského netopíra a nemité ruce. Podobně je tomu s pravdou o vakcínách, které podle odborných mediálních celebrit měly bránit přenosu nemoci, takže kdo nebyl naočkovaný, platil za nezodpovědného vyvrhele, egoistického ničemu, který své okolí ohrožuje na životech. Před několika dny jistá prezidentka Pfizeru v Evropském parlamentu přiznala, že na přenos infekce vakcíny testovány nebyly, takže zda brání přenosu nemoci Pfizer neví. Oficiální verze bývají ve veřejné mínění hluboce zakořeněné, protože jsou jimi důkladně vymité mozky konzumentů mainstreamových médií. Proto mýtus o životodárné vakcíně žije jakýsi život po životě. Politici naléhají na očkování, které zabrání šíření nemoci, přestože to netvrdí už ani farmaceutická firma, která se na biznisu s vakcínami neskutečně napakovala. Platí úměra, že čím více se lidem vnucuje oficiální verze nějaké události a nebo jevu jako jediná pravda, třeba že je země placatá, tím trapnější jsou její hlasatelé, když jim pravda zmutuje a stane se vlastní karikaturou. Je to přesvědčení o vlastní pravdě, jež brání dogmatikovi pravdu hledat. Kdo má moc, plynoucí z vlastnictví pravdy, Logicky udělá první poslední, aby mu jeho pravda v konfrontaci s realitou nezmutovala. Tady někde hledejme vysvětlení, odkud se bere partnerství jediné pravdy s cenzurou. Cenzor definuje pravdu jako mutující patogen, má to logiku. Pravda je spíše procesem než konstantou, spíše cestou než cílem. Kdo nesvede pravdě sloužit, musí si ji přivlastnit. Přivlastněná pravda je ale už z podstaty pravdou znásilněnou, čili dezinformací. Smutující pravdou souvisí zmatení pojmů. Vládnoucí dezinformátoři likvidují z pozice vlastníků jediné přípustné pravdy oponenty, které označují za nebezpečné dezinformátory. Pravda to má těžké. Kromě cenzury ji ohrožuje i autocenzura. Každý nemá nervy a odvahu riskovat konflikt s fanatiky. Naštěstí má ale pravda šanci, že když vyčká půl roku, dá jí za pravdu realita. A optimisté tvrdí, že rozdíl mezi dezinformací a pravdou už činí pouze tři měsíce. Pravda prý je rychleji. Otevřel jsem si vidlákovi kidy a nedá mi to, abych se o ně s vámi nepodělil. Titulek raději investovat do revoluce. Můj tatínek mi vždycky kladl na srdce jednu důležitou zásadu žít tak, abych se co možná nejméně dostával do situací, kdy si budu muset zvolit mezi špatnými řešeními, protože ať pak udělám cokoliv, vyberu si špatně. Tento otcovský návod na klidný, ba téměř nudný život jsem se vždy snažil dodržovat a skutečně jsem se jen málo kdy dostal do situace, kdy jsem si musel vybrat mezi dvěma zly. Mohl bych celé hodiny vyprávět veselé historky z mládí, ale můj životopis je vlastně naprosto šedivý. Vychodil jsem obyčejnou základku, studoval jsem na obyčejné průmyslovce, zkusil vysokou školu a nechal jsem toho, šel jsem do práce, několikrát ji změnil, od minimálního platu jsem se postupně dopracoval do současné pozice, oženil jsem se s mojí první a jedinou. Pořídili jsme si pět dětí a vlastně největší zrušo mého života bylo stěhování od Sokolova na Jižní Moravu do Vidlákova. Ale zas tak dramatické to nebylo, protože dům jsme od manželčina dědečka dostali darem. Začal jsem hospodařit, začal jsem sát. Nikdy jsem neměl dluhy, ani dnes nemám žádnou hypotéku a kromě jednoho nepříjemného útoku na moji osobu za mé psaní se mi nikdy nic nestalo. Menší zlo jsem musel volit jen v politice. V soukromém životě jsem měl vlastně vždycky k dispozici nějaké schůdné a snesitelné řešení, ze kterého vedlo více východisek z pravidla dobrým směrem. Díky táto byla to dobrá zásada, provedla mě hloupostmi mládí, aniž bych si podělal život. Proto jsem také tak vysazený na našeho Derniera a celou jeho skvadru. On totiž od prvního dne ve funkci dělá přesný opak toho, co jsem já považoval za celkem univerzální návod na budoucnost. Hned od začátku nás zatáhl do celé řady průserů, ze kterých žádná dobrá cesta není. Zamotal nás do hry velmocí, postaral se o energetickou krizi, zavírá oči před všemi varováními a militantností svých ministrů to den ode dne zhoršuje. Nikdo neví, co bude příští týden, nikdo netuší, jakým směrem se republika vydá, jen všichni víme, že náš Péťa to nerozhodne. Jsme jen hříčkou v cizích rukou. Dám vám příklad ze svého vlastního života. Vy, co mě čtete dlouhodobě, tak víte, že jsem krizi očekával už delší dobu. Měl jsem o ní sice poněkud jiné představy, Myslel jsem, že nám spíš hrozí několika denní blackouty, kdy nepůjde elektřina a tím pádem ani plyn či voda. I využil jsem deseti let, po které jsem rekonstruoval baráček, abych toto riziko co nejvíce omezil. Topení jsem zrekonstruoval na samotížné, takže u kotle nepotřebuji žádné čerpadlo. Koupil jsem jeden z posledních litinových vyjadrusů ve třetí emisní třídě, a ponechal si v systému i starou dobrou plynovou destilu. Mám vlastní studnu, k čerpadlu jsem pořídil co největší expanzní nádrž, abych i bez elektriky pár hodin vydržel s vodou. Pořídil jsem si elektrocentrálu a zařídil možnost jejího připojení na domovní rozvaděč. V podstatě jsem schopen topit bez elektriky a kdyby na to došlo, Mám dost benzínu, abych mohl udržet mrzáky a studnu po dobu dvou týdnů. Ještě z jara jsem koupil co nejvíce černého uhlí, poslední fúra, už bylo to australské, takže bych měl vydržet alespoň tři zimy. Průběžně doplňuji zásoby obilí na krmení, abych měl své domácí sil stále plné. O víkendu zabijím pevní zeč svých čtyř krmníků a ve vedlejším chlívku už mi běhají tři nová selátka. Brambory jsou ve sklepě, demižony jsou plné polského i pálinky. Regály jsou plné marmelády a zavařených okurek. Loní jsem včas utekl od Bohemia Energy a stihl zafixovat ceny na směšných cifrách. Vlastně jsem nezvládl jen loupačku na ječmen. Ale v porovnání se sousedy jsem na tom hodně dobře. Samozřejmě jsem nezahálel a když se začalo ukazovat, jaké budeme mít ceny elektřiny, kdy za korunu vyrobíme a za 10 korun si to koupíme a zároveň se budou horečně stavět nové linky do Deutschlandu, protože bratři Němci potřebují naši elektřinu víc než my a naše vlastní vláda jim to dá, protože je pro ní důležitější podpora z Berlína než podpora českých voličů, začal jsem vymýšlet solární elektrárnu. Hele, to byste nevěřili, ozval se mi chlapík, který přesně tohle dělá a zjistil jsem, že jeho firma sídlí ve znojmě. Člověk přesně podle mého gusta. Vymyslí architekturu systému podle mých potřeb, naprojektuje a dodá skříň s rozvaděčem a poradí, kde nejlépe koupit panely, baterky, měniče a další komponenty. Například jsem od něj zjistil, že většina solárů instalovaných na baráky neumí fungovat bez sítě. Střídače jsou prostě dělané tak, že si musí načíst frekvenci od čezu a pokud v síti nejde proud, nepůjde ani vám doma, i když máte na střeše panely i baterku. Vy, co solár máte, řekli vám, jak to funguje? Tož jsme si spolu sedli a začali počítat. Co by taková domácí elektrárna měla umět? No, měla by umět fungovat i v zimě, měla by fungovat i bez sítě, měla by zvládnout mé venkovské potřeby v podobě vrtačky, šrotovníku a studničního čerpadla. Takže to dělá stovky metrů čtverečních panelů, dostatečně výkonné střídače, které frekvenci zařídí sami bez drátu zdukovan, a baterka o kapacitě alespoň 20 kWh. Cena něco přes milion, když budu úskočně a obezřetně nakupovat. A teď počítejte. Můj dům i dvorek spotřebuje denně průměrně 16 kWh. I při vládou zastropovaných likvidačních cenách to dělá asi 60 000 ročně. Za 10 let je to 600 000, za 20 let je to 1,2 milionu tedy cena oné solidní solární elektrárny. A žádná solární elektrárna nevydrží 20 let bez údržby. Tím také odpovídám všem zeleným snílkům, kteří dodnes věří, jak nám slunečníky, měsíčníky a větrníky zařídí krásnou bezemisní budoucnost plnou dostupné a levné energie z obnovitelných zdrojů. Je to smutné, ale i při všech těch sviňárnách, co nám politici dělají, i při celé té energetické válce s Ruskem, při všech idiotech, co teď vedou náš stát do žiti, solární elektrána je stále ještě dražší, než zůstat u Čezu. Tím samozřejmě není nikde řečeno, že za rok nebude stát elektrika ještě dvakrát tolik, protože Němci ji pořád budou potřebovat. Rusko pořád nebude dodávat plyn a nic jiného a budeme v průseru ještě dvakrát hlouběji, než jsme teď. Tomu se říká strategické rozhodování. Dnes mě elektrika nestojí ani 20 ročně. Ale až se vyhlásí stav energetické nouze, bude mě stát zhruba 60 ročně. A příští rok to může být ještě dražší díky našim skvělým západním bratrům. Jako bych měl doma 1,5 mega v hotovosti a řekl si, že je teda utratím pro jistotu za vlastní použitelnou elektrárnu. To teda nemám. Byť si za rok mohu rvát vlasy, že jsem si měl vzít úvěr a měl to udělat. Nemluvě o tom, že moje auto je na konci životnosti a zřejmě si nějaké budu muset do konce roku pořídit. Tak co stojí za to zadlužit se na milion a něco, pořídit si solární elektránu a vyměnit energetické riziko za riziko zadlužení v dnešní době? A to jsem na tom v porovnání s jinými dost dobře. Mohu si dovolit o takových věcech alespoň přemýšlet a zvažovat. Většina mých přátel se podobnými úvahami nemusí zatěžovat, prostě na to nemají ani v hotovosti, zadlužení jsou i bez solárů, nemluvě o tom, že ani mě by tato elektrárna nevyřešila vytápění. Teda v létě jo. V létě bych mohl mít vytápěný bazén a měl bych dost energie pro bojlery všech sousedů. Proč tady sáhodlouze píšu tyhle kidy? Snažím se tu názorně demonstrovat, že nejlepší bude investovat do revoluce. Pro většinu spoluobčanů to už vlastně představuje jedinou možnost. Všechno ostatní je mimo ekonomickou realitu většiny národa. Nějak nevidím, že by stát chtěl dávat 80% dotace na solární elektrárny zmíněné velikosti. A není divu, Kdyby si všichni takovou elektrárnu udělali, tak by Čes přišel o své tisíciprocentní marže z obchodu na energetické burze. Všechny současné dotace jsou nastavené přesně tak, aby na tom zase vydělali velcí hráči a malým to přineslo jen miniaturní výhodu. Revoluce je pro obyčejné lidi jediné řešení, kdo nemůže z vrecka vytáhnout mega na svoji energetickou bezpečnost, aniž by se tím zadlužil a ohrozil se z jiné strany, ten dříve nebo později dospěje k stejnému, co já. Že jeho situaci vyřeší jedině hulákání v ulicích a vyražená vrata od strakovky. Povedzte mi kefalín, kolik lidí u nás má v prasátku jen tak bokem milion korun a nepotřebuje je na nic jiného, než na solární hračku slušného výkonu. Nebo se toho někdo ujme jako výzvy? Vytáhne z trezoru nikoli miliony, ale miliardy a začne dělat konzorcium malých střešních solárních elektráren, které bude konkurovat Česu? Dosáhne výhodnějších cen komponentů, zorganizuje lidi, přidá k tomu nějaké jejich peníze a začne propojovat celé ulice mezi sebou, udělá bateriová úložiště a něco změní? Silně o tom pochybuju, protože nic vládě nebrání, aby takový projekt prostě spustila. Ale buďte si jistí, že všechny zákony budou napsány tak, aby čes nepřišel ani o korunu. Kromě toho, Zvítězit na ulici, vyhodit vládu na smetiště dějin, ovládnout čes a nastavit normální ceny elektřiny z Temelína je po všech stránkách jednodušší a levnější. Stejně tak je levnější se prostě vystěhovat do Etiopie. Když ti Afričani chtějí sem, tak by tam po nich mohlo zůstat dost prázdného prostoru, ne? A nebo takhle to myslel strážce klimatu Timmermans? že elektřina bude v budoucnosti stát 20 korun za kWh a pak už se solární elektrárna vyplatí? Ani bych se tomu nedivil. Oni tam v EU vymýšlejí neuvěřitelné kraviny a zase se dostáváme k tomu stejnému. Dělat revolucionáře je dneska naprosto racionální ekonomické rozhodnutí. Blíží se závěr a takto máme poslední příspěvek. A tím bude komentář Jindřicha Kulhavého. Začal ho nagrázli, nebo je ještě brzy? Někteří z nás zaznamenali určitou pozitivní událost, kterou je vystoupení části europoslanců z poslušného stáda tvořícího bruselskou komunitu a požadují po předsedkyni Evropské komise lájenové odstoupení a vysvětlení okolností nákupu vakcín pro celou EU v naprosto neuvěřitelné množství a za předražené ceny. Zároveň je na stole vytvoření komise vyšetřující chování této osoby a její zametání stop v podobě vymazání veškeré komunikace mezi ní a Big Farmou a zatajením obsahu smluv. Bohužel zbývající přeplácené stádo je stále velké a mocné, takže se k těmto odvážným europoslancům přidalo minimum dalších, přičemž naše mezi nimi většinou nehledejte. Přesto jde o první vlaštovku, jinak stále ubíjené spravedlnosti. Kolem vakcín se momentálně děje dost věcí. Mezi očkovanými si smrt vybírá stále častěji, a jejich úmrtnost se zvyšuje geometrickou řadou, a to i mezi mladšími ročníky. U mužů jde především o problémy s kardiovaskulárním systémem v těle, u žen se přidává navíc neplodnost. Už skoro každý z nás ví ve svém okolí o někom, kdo náhle a v aktivním věku zemřel, často při sportu či při činnosti na veřejnosti. Také díky slyšení vysoko postavené manažerky v hierarchii společnosti Pfizer před europoslanci, která nahradila svého šéfa a ředitele Borlu, už víme, že zavádění COVID pasů sloužících jako potvrzení o provedení vakcinaci bylo podvodem na lidi. Ani jeden z dodavatelů očkovacích látek totiž netestoval schopnost očkovaných COVID dále neroznášet. A vzhledem k statistikám je zjevné, že pseudovakcíny nejsou účinné, navíc riziko následků, často fatálních, je vysoké. Nucení k očkování, které prožili sportovci, zaměstnanci, děti, seniori a de facto i ti, kteří nápor ustáli, je tak v jasném rozporu nejen s lidskými právy, ale zároveň záměrným hazardem s lidským zdravím. I přes výše uvedené ministerstvo zdravotnictví rozjelo novou kampaň a komik čtvrtníček nás přesvědčuje, jak to všechno dobře funguje. Důsledkem covidové hysterie je snaha amerických laboratoří vytvořit ještě smrtelnější nemoc, jejíž objev už byl nahlášen. Až 80 krát nebezpečnější klon koronaviru je už ve skumavkách a je otázkou, za jak dlouho z nich unikne nebo jde jen o další kolo výroby strachu. Jisté je, že na skladech zůstaly desítky až stovky milionů dávek pseudovakcín, za které státy EU nadále platí miliardy měsíčně, přestože je jisté, že naivních hlupáků podléhajících klamavé kampani výrazně ubývá. Někteří totiž už zemřeli, další to brzy čeká a někteří dožijí se zdravotními problémy, které mít ani nemuseli. Každopádně zločinci připravující korekci počtu obyvatel naší planety mají momentálně ve své činnosti jistou přestávku, protože jdou na trh dávky i pro malé děti a ceny všech vakcín o Pfizeru skokově narostly několikanásobně. Nevěřme však, že horečně nepracují na tom, aby se dostali zpět do sedla. Lajenová má zatím stále silnou pozici a před soud se jen tak ona a její souputníci z Evropské komise nedostanou. Spravedlnost už dlouho tápe a vybírá si oběti mezi mnohem méně vinnými. Mezitím se nadále hroutí státní rozpočty. Pod tíhou dvouleté covidové hysterie většina vlád sáhla k zadlužování. Poté přišla ukrajinská krize, která způsobila v Evropě spoušť. Nikoli díky Putinovi, ale kvůli nenávisti k němu. Na druhé varování ze strany Moskvy západ na poput USA nereagoval, takže byla zahájena speciální vojenská operace s cílem denacifikovat Ukrajinu, zlikvidovat body amerického zájmu a osvobodit rusky hovořící část obyvatelstva na východu Ukrajiny. Bohužel díky přístupu západu a jeho vyzberování ukrajinské armády a finančním dotacím Kijeva se boje přenesly na širší území, byť to není zdaleka takové, jak tu do nás hustí seznam a veřejnoprávní média. Dopady covid hysterie a špatných politických rozhodnutí podpořených spojenými státy je ekonomika EU a tedy i naše v rozkladu. Inflace letí nahoru, sní ceny všeho. Od potravin, paliv, energií až po zubní implantát. Za ten si zubař řekne 70 tisíc korun a ani se nezačervená. Před pár roky stál další 20 tisíc nebude dlouho trvat a budeme potkávat plno hladových, bezubých, bezdomovců. K tomu se politici staví tak, že si zvednou platy a nám daně. A bude to sešup. Daně za bydlení patří k těm, ze kterých se těžko utíká. A budou-li vysoké, řada z lidí už to vzdá a začne se nemovitostí lacině zbavovat. A o to těm grázlům jde dostat lidi do stavu nemajetných a na státu závislých. Bohužel je stále plno těch, kterým to nedochází a pokrčí rameny s tím, že nelze nic dělat. To je nesmysl. Je třeba se aktivně bránit. Zloděje je třeba potrestat. Na 28. října jsou svolány demonstrace do Prahy i do Brna. Kolem organizátorů se rozvířila štvavá kampaň, což dělá vládnoucí pěti koalici radost a média ji podporují. Se svým se přidali i uražení skuteční odborníci, kteří na předešlých dvou vystoupili a nyní nebyli na pódium pozváni. Porcují snad ještě nenarozeného Medvěda? Je to přece logické, už byli slyšet a je třeba dát prostor dalším, kteří mají co říct. Ve skutečnosti je důležitější dav před pódiem. Až ten má tu sílu něco změnit, bez něj by i sebelepší vůdce byl kůlem v plotu. Přehlédněme tedy malichernosti a pojďme jasně říci, že stát už nás okrádat nebude. A to ani na daních. Buďme slyšet a vystupme razantně proti politické a ekonomické destrukci vedenou fialovou vládou a Evropskou unii. Oni si razantně navýší odměny za to, že z nás sedřou kůži a my máme mlčet. Nikoliv. Bez ohledu na organizátora nelze dále jen čekat na Mesiáše. Výjimkou je spolek milion chvílek pro demokracii držící basu s liberálními vláci Evropy. Toto profesionální, nedemokratické hnutí bylo ze dne státního svátku vyšachováno a připravuje proti akci o dva dny později. Tak jim nenaleďte. Proti Fialovi a Spol je třeba se postavit a vzepřít se vývoji jimi pro nás připraveném. A máme tu závěr. Ovšem dřív, než neskončím, dovolím si jednu poznámku. Do včerejšího zkráceného pořadu studia Beta nad dopisy posluchačů zavolal jeden z posluchačů, no posluchačů, jestli to byl posluchač, o tom mám celkem oprávněné pochybnosti. Neb ten člověk se ptal, jak je důvěryhodné rádio Kalich, takže mu kolega Vladimír Kapal musel vysvětlit, že studio Kalich není rádio, ale je to jedno ze studií svobodného rádia. Tenhle obsáhlejší úvod říkám proto, neb ten dotyčný se ptal, co je pravdy na tom, že rádio Kalich říkalo, respektive v seznamu příspěvku je napsáno, že Pekarová a Lipavský pojedou do Moskvy. Tento v uvozovkách posluchač je přesným a ukázkovým vzorkem všech těch, kteří sice poslouchají, či si něco přečtou, ale nevnímají text. Nebo si jen přečtou titulek a hned jsou hotovi se svými závěry. A podle toho to také ve společnosti vypadá. A nebo že by šlo o provokaci? Nevím. Pokud mě tedy ten dotyčný slyší, nechci ten komentář, protože jde o komentář a nikoli o zprávu, poslechne celý a navíc si znovu poslechne a přečte titulek onoho komentáře. Celý zněl takto. Pekarová s Lipavským jedou do Moskvy aneb konec narrativů a průmyslu v Čechách teprve potom nechce vyjadřuje a může se pokoušet zapojit do diskuze. A aby se mu lépe hledalo, kdeže ten příspěvek byl, tak byl odvysílán jako poslední v předminulém monitoru ve čtvrtek 20. října od cirka 45. minuty. Tak, a tímto dnešní nadstavba monitoru končí. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí Ovšem dáli Bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.